Harry! Harry! What's up? It's Neville. You've got to come to the common room quickly. No dobře, tak jo, to jsi mi toho sice moc neřekl, ale jdu pomoci hned Nevillovi. A vás samozřejmě opět zdravím u hraní hry Harry Potter a Kámen mudrců, samozřejmě PlayStation 2 verze, jak už jste si jistě zvykli. A musíme o kolik? O 5 pater výš, abychom mu pomohli Nevillovi, protože ten se má nacházet ve společenské místnosti. A já předpokládám, že mu můžeme teďka pomoci proto, že v knize ho Malfoy začaroval kouzlem, které mu se říká kouzlo úplného spoutání, jestli se nepletu. A on chudák musel s nožmo doskákat do společenské místnosti Nebelvíru. Tuším, že to tak bylo, samozřejmě zase nechci kecat, možná nějaký ten detailík si vždycky vzpomenu špatně a ten kouzelník za náma bugnutý pěkně. Díky, že se tady zastavila hra takovouto drobnou cutscenu, abych náhodou si po těch x hodin gameplay jako neuvědomil, kudy mám jít. Tak tady se nám to zase trošku zabugovalo. Ale doufám, že i tak to bude stačit na to, abychom mohli dál. Ano, Harry, výborně, povedlo se. Tak a kde pak máme toho Nevilla? What happened? Leglock curse. Malfoy. I met him outside the library. He said he'd been looking for someone to practice that on. You're worth 12 of Malfoy. The Sorting Hat chose you for Gryffindor, didn't it? And where's Malfoy? In stinking Slytherin. Thanks, Harry. Think I'll go to bed. Do you want the card? You collect them, don't you? I found him. I found Flamel. Listen to this. Dumbledore is particularly famous for his defeat of the dark wizard Grindelwald in 1945, the discovery of the 12 uses of dragon's blood, and his work on alchemy with his partner, Nicholas Flamel. I knew the name sounded familiar. No, mě teď napadlo, jestli jsem tuhle kartu třeba nemohl i náhodou jako původně někde najít. To je 101. karta, jo? Tak tahle je tu navíc, ne? Jich tady původně bylo, myslím, řečeno, ne, možná jich bylo řečeno 101. Ale samozřejmě je to současný ředitel Bradavic. My jsme ještě nenašli tu knihu, kterou po nás už někdo jednou chtěl. A co teďka? Můžeme ukončit den, aha. Jsme rovnou na konci dne. Dobře, tak já si tady vezmu pár fazolek. A ještě to tady když tak prohledám, jestli to jde. Protože myslím, že za 30 by mohla být nějaká další pěkná kartička. Já jsem tak nějak se, dá se říct, vybodnul na to sbírání a najednou nemám za co nakupovat. Tak dáme, ne, open book ne, já chci end day. Tak ano. Vyspinkat se a zjistit, co nás čeká zítra, a teď samozřejmě se můžeme mrknout i na body, jak to vypadá. Ale vidím, že vedeme. Máme 165. Nejvíc má pak z Miozo 123. A dobrou noc, Bradavice. Teda, no asi jo, nebo já nevím, co mě čeká teď. Máme nějaké úkoly? Žádné tasks tu nejsou, takže se jdeme vypravit asi sem dolů a zjistíme, co nás čeká. Předpokládám, že nám to někdo tady ochotně sdělí. A Hedvika možná nám něco přinese zajímavého. Dear Harry, I heard Professor Snape ask you to find some moon dew for your potions class. I can't believe he would ask such a thing. Moon dew only comes out at night and it's found deeper into the Forbidden Forest than is safe for a first year to go. Meet me in my garden tonight and I'll take you to where it grows. That way you'll be safe. Hagrid. Jo, tak takhle oni tady vyřešili vlastně to, že tady, když se možná vůbec tím pádem neobjeví dráček Norbert, protože oni takhle evidentně vyřešili to, že byste teoreticky mohli jakoby nebo měli byste být, že jo, potrestání za to, že jste se flákali někde v noci. A místo toho je to tady vyřešené tak, že Hagrid nám prostě řekne, že půjde s náma sehnat něco, co potřebuje Snape prostě, což je jako hodně nepravděpodobné. Jako Snape sice byl docela jako nepříjemný. Aha, počkej, fakt oni tady jsou perfekti pořád? Aha, dobře, tak rychle pryč.
Můžu si dát neviditelný plášť, teď mě tak napadlo, možná jo. A že vlastně nás měla chytit profesorka McGonagallová právě díky tomu, že jsme šli toho dráčka Norberta zanést na nejvyšší věž, aby si ho mohli odvést přátelé Charlieho Weasleyho. Měli bychom být ve vstupní hale teďka, odkud bychom se bez problémů měli dostat na pozemky. A doufám, že tady nebudou teda prefekti. Oni mě jako nevidí, nebo co je? To je dobré, oni dokud jsem na schodech, tak mě neviděli. A tam nahoře letěl protiva, to je dobrý. Dobře, mě to vyspawnovalo u dveří, dobře. Ale evidentně to můžu teda jako projít v neviditelném plášti, evidentně si ho nasadit můžu asi. Takže já bych to i zkusil, jestli to teda jde. My si můžeme dát i Nimbus 2000 takhle, jo. Nebo jak to funguje? Jo, teď třeba, jo. Teď si můžu dát, jo, po školních pozemcích můžu letat a zase plášť asi můžu mít jen vevnitř. A tak to je fajn, že můžete letat po školních pozemcích, ale já se klidně ještě jednou na takhle proběhnu. Hey, you. Aha. Locomotor Mortis. I have you. Tyjo, to mě fakt dostal. Tak asi bych měl letět, no. Asi to hecnem na tom koštěti, co? Ty vole, tak tohle je ale fakt boží. Tohle by mě třeba jako... Jako, když bych to tvořil, tak takovou hru, mě možná asi napadlo, jako že by klidně mohlo být něco takového. A tím pádem já předpokládám, že třeba tady na těch věžích něco bude schované, ne? Aha, nebude, protože na tuhle se nedostanu, ale na některých určitě, že jo? Na některých střechách něco určitě bude schované, ale my si to namíříme k Hagridovi. Že to bude jednodušší, tak. Jak z toho se sednu? Jo, takhle. Tak, už si tam zase můžeme dát nějaké normální kouzlo. Třeba incendio. Uvidíme, co budeme potřebovat, ale předpokládám, že právě půjdeme do té části, kde to incendio budeme potřebovat, že jo, Hagride? Is that you, Harry? Hurry up. I want to get started. Right then. Now, listen carefully, because it's dangerous what we're going to do tonight, and I don't want no one taking risks. There's a unicorn in there being hurt badly by Summit. This is the second time in a week. I found one dead last Wednesday. Could a werewolf be killing the unicorns? Not fast enough. It's not easy to catch a unicorn. They're powerful magic creatures. I never knew one to be hurt before. And what if whatever hurt the unicorn finds us first? There's nothing that lives in the forest that'll hurt you if you're with me. Right then. Follow me. Jako, ono se to nebojí těchhle, že jo? Ono se to nebojí ničeho, zabíjí to v klidu velice rychle jednorožce, ale Hagrid, ty vole, to, jako ten by to zandal, ten jako nemá problém. Toho by se to určitě bálo. On je posera, on akorát tam nechce jít sám určitě a proto si mě bere sebou. A ty mě tam ještě nechá jít samotného, jo? Chápu to dobře, nebo jsem šel někam, kam jsem jít neměl a měl jsem se Hagridem mluvit. Ne, on se tady objevil ten obr a někam jde. Defendo! No, tak jsem si ještě našel jednu truhličku, než se pustíme do cesty dál. Tady jenom jedna kartička, není tu celý balíček, ale jedna je dobrá. Ani nevím, kolik jich mám, je tady nějaký ukazatel? Aha, toho už mám po druhé. Ten, co umřel na dračí spalničky, ten borec, jo. Aha, tohle je vstup, kterým se jinak asi nedá jít tím pádem. Zajímavá to pasáž. Není tu něco? Když už jsem mohl jít takhle, počkej, Lumos se mi možná bude hodit. No, uvidíme. A tady asi nebude nic na Lumos, proč by tu byly tajné chodby, to nedává vůbec žádný smysl.
Počkej, jak to bylo? Bylo to takhle a pak takhle? Jo, takto, aha. První Diffindo a... Teda první Flipendo, pak Diffindo. Šup. Šup. A šup. Trochu to zabere čas, ale aspoň se nezraníme. Tak a tady asi nás čeká nějaké nepříjemné duchařské překvapení psovité, tak to potřebujeme ale Lumos. Potvory, au! Ty oni to nenechají, vidíte, já jsem říkal, že tady ti duchové jsou prostě agresivnější, než byli tam ti nějaké té pasáži, kde byli na nějakých plošinkách, tak tam skoro nic nedělali. A tady psovité šelmy po mě jdou jak slepice po flusu. To ani nestihnu prostě vyčarovat. No, konečně jednoho jsem se zbavil. A teď ještě té druhé potvory. No sláva, tyjo, tak tohle bylo... tohle bylo náročné. Ti psi jsou fakt nepříjemně, nepříjemná sranda, jako. S těma je to fakt, jako, složité se vypo... Joha, já mám zase Lumos, je. To mě taky brzdí, že si nezvykám na to, že mám jiné kouzlo, než mám mít. Nějaké fazolky, dobře, ale já chci odstranit tohle. Tak, to se povedlo. Není tu ještě něco? Asi těžko, tak... To vezmem tudy dál. Tady se Hagrid asi fakt těžko nedostane. Tady jako nemá šanci sem prolézt. Ještě můžu lézt sem, jo? Hnedka vedle, jo? Kde jsem se to ocitl? Jo, to jsem vylezl jakoby nad tím místem, kde jsem pozabíjel ty potvory. Psovité, šelmovité, takže jsem asi teďka ještě hnedka nemám. Protože tam to vypadá, že tam ještě se k ničemu nedostanu, co je tohle? Jo, to je to, co jsem měl najít, aha. Ok, to už bylo tady, já jsem čekal nějakou ještě zradu. Tak to jsem našel, takže si tady vybojujeme ještě pár fazolí. Tohle jsou dobře jiné keře teda. To je dobré, jak si půlku těch fazolek užívá a na půlku v průběhu toho nadává, nestíhá to ta animace říkat. Ok, tak máme další kartičku, uvidíme, koho jsme našli uprostřed lesa. Kdo si tady, to musí být vzácná, ne, když si tady někdo takhle schoval, kdo to je? Leopoldina Smethiková. Leopoldina Smethic. První ženská fanfarpálová rozhodčí britská. Doufám, že to nebude tak neslavné, jak Dáša Adamková, ty vole, ale... Snad ne. Tak no jo, ale teď teda jako kudy? Proč jsem vylezl sem? Můžu tu... Však tady nikam nemůžu skočit. No tak jdem zpátky za Hagridem. You all right there, Harry? The unicorn's dead, Hagrid. It's in that clearing back there. What was that thing? A monstrous creature. It is a terrible crime to slay a unicorn. Drinking the blood of a unicorn will keep you alive even if you are an inch from death, but at a terrible price. But you have slain something so pure that from the moment the blood touches your lips, you will have a half-life. A cursed life. But who would choose such a life? Can't you think of anyone? Some say he died. Codswallop, in my opinion. Dunno if he'd enough human left in him to die. Do you mean to say that thing that killed the unicorn, that was drinking its blood, that was Voldemort? I'm saying nothing. Let's get going. Oh, the chudák jednorožec. Moc jsme mu teda nepomohli.
Jdeme asi zpátky domů. Co Hagride? Nebo je tu ještě něco? Asi ne. Já myslím, že ale bychom mohli rovnou vlézt do té části v té Hagridově zahrádce. Tady do této, protože já myslím, že stejně. Počkej, jsem... Incendio! Nebo že bych se mohl až za dne, že je to teďka zapálené. Nevím, ale že by bylo asi... Jakoby dobré to udělat rovnou, abych se nemusel sem vracet, ale asi se sem budu muset vrátit, nebo nevím. Vidíme. Už jsem předpokládal, že tam ta pasáž půjde ještě jako odemknout. A můžu ukončit noc, aha, dobře. No, tak je hezké, příjemné bradavické ráno. A zase nám určitě někdo ve společenské místnosti řekne co a jak a co se děje a kam půjdeme, že jo? Ano, Ron. You mean you know who's out there right now in the forest? But he's weak. He's living off the unicorns. But if he comes back, you don't think he'd try to kill you, do you? I think if he'd have had the chance, he might have tried to kill me last night. And to think, I've been worrying about my potions lesson. I've got to learn how to mix the antidote to common poisons. I hope you've collected all of the ingredients. No a myslím, že ještě jedna nám tím pádem bude chybět do toho Hagrida, že jo? Měli bychom totiž jít na lektvary. Notice board je tohle, počkej, kde to bylo? Ty přísady. Tady máme jednu, ale já myslím, že ještě určitě potřebujeme nějakou. Toto mám, já myslím, že mi chybí tyto dvě tím pádem asi. Jedno z toho bude určitě tam vzadu u Hagrida, vidíme. Ale myslím si, že to bude určitě vzadu u Hagrida jedna z těch věcí, takže se vypravíme asi tam. Tak, teď jsme zpátky v Hagridově zahrádce. A jak jsem říkal, tak tady se dá tohle podpálit. Incendio! Incendio! Teď by nás to mělo pustit sem, výborně. Ale já pochybuju, že v jedné lokaci by byly dvě su... Aha, tady je to taky... Počkej, ty už jsem minule... To ne. Aha, tohle bylo jenom v noci tak uzavřené, že tam ta karta byla jako navíc. Jo, takhle. Takže my můžeme do dvou cest, tak to musíme projít do bojí a získat obě dvě ty surovinky. Tak snad to nebude na dlouho, snad nás to nezdrží nějak extrémně. Tak, tady nějaká džuzna, tak to prolezem. Dostaneme bez taky nějaké knížky, že jo, informace, protože tady bude ten, tak tady bude asi ten červ, ne, tak tohle je Doxy, tak tu už jsme ale potkali. A tohle je ten Flabbleworm, to je ten, ne, ježišmarja, jak se to jmenovalo. Nebo teda myslím si, že jsou to ti tlustočervy, nejsou to tlustočervy? Z nich se přidával, to by dávalo smysl z nich, že by se to dávalo do lektvaru, aby to zhoustlo. Tak, já bych si zašel tady s dovolením pro něco k snědku. A cauldron cake. Třeba tohle. A tady to vypadá zatím v pořádku, takže na to asi kouzlit nebudem. A musíme tady opatro výš. Na ně by mělo stačit obyčejné flipendo, co si dobře pamatuju, takže snad si s ním poradím. A vezmu to rovnou sem doleva. That looks like the shape of a flubberworm. Tady, že by se nám jako objevil potom. Dependo! Možná to je. Tak, tady je žabíku. This must be a flubberworm. Now how do I get the mucus? Co s ním, no? Aha, já ho tam došťouchám. Jo, to dává smysl. Ale já myslím, že tlustočerv měl jakoby, že jste nepoznali, kde má hlavu, ne? Tam to bylo jako, že měl obě dvě ty strany tak podobné, že to nebylo poznat. A teď jo, takhle, musíme tam dolů teďka si máknout. Tak to je hodně zajímavě udělané, ale líbí se mi to.
Tak, pojďme, pojďme sem dolů. A ještě pak se musíme vypravit samozřejmě pro tu druhou surovinku. Co? Incendio! Mě napadlo, že zrovna na tyhle by mohlo incendio platit docela dobře. Ale nevypadá to. Tak sakra, co, jako trefil jsem ho incendem, trefil jsem ho flipendem a furt si ta potvora žije. No vidíš, že to jde. Dobré, toho jsme se zbavili. Tak, to se povedlo. A aha, jak ho to zmáčklo. Chudák červík. Ale my máme to, co jsme potřebovali, takže to asi přežijeme. Doufám, že se nedívá nikdo, kdo tohle to považuje za týrání zvířat. Každopádně zvíře jsme utírali tak dokonale, že máme tady tuhletu mršku do inventáře. Pořádný ranec z toho je. Možná by se tam dalo přidat to písmeno S před to slovo ranec, ale i tak je to pěkný. Dobře. A teď už to potřebujeme jenom tu poslední surovinku, tak tam už bychom se měli dostat velmi rychle, když už to máme otevřené u Hagrida. Jsem vlastně, dolů se asi dostat nedá, tady asi nic dalšího už neobjevíme. Tak jdeme rovnou zpět. No tak. Doufám, že jsem nevylezl zase zpátky. Ne, dobrý. Jsem na správné adrese, to vypadá. Tak, teď bychom se snad už měli dostat i pro tu poslední surovinu. Počkej, nejdu... Jdu dobře. Tady je zase průlez totiž, tak mě to trošku zmátlo. Ergot. No jo, no, tak jdeme sem, dobře. Ten nízký životní bar mě úplně nenaplňuje klidem, jako, ale snad to nebude jakový problém. Tak, zase další džuzna. A kde pak to jsme? Neskákej, Harry. Ta kamera někdy fakt zlobí. No, vypadá to, že když tady jsou bedny, abychom se trošku napapali, tak si myslím, že nás tady asi čeká něco trošku více bojovného než předtím. Jo, my jsme dole! Aha! Nad náma je ta lokace, když jsme teďka byli. A my jsme pod tím, tak to je cool. Tak to je zase dobře udělané, to se mi zase líbí, že využili obě dvě ty lokace takhle hezky. Tak, a co pak nás tu překvapí, to jsem zvědavý, no. Troll, že by? Nebo? Ne, smradlavé rostliny. Co to je? Au. Potvoro jedna nezdárná. Tak, jednu vemem, hodíme ji sem. Stihnul jsem vzít i druhou. I jsem ji tam hodil a teď ještě dostat tu třetí. Tak, a dostaneme za to určitě nějakou tu kartičku navíc, si myslím. Třeba nás pustí i ven dveřma. Aha ne, my jsme sem museli, aha, já nečekal, že to bude povinné. Ale každopádně jsem teda rád, že jsem to udělal rovnou. Takže můžeme ven. Ej, sakryš. Ta kamera fakt zlobí. Teď tu máme pro změnu trpaslíky. Au. Potvoro. Ti se teda oživují daleko rychleji teda. Jsou schopní vstát teda daleko rychleji. Takže je tam musíme naházet co nejrychleji. Šup.
zapakuju dolů, vezmu si ještě žábu, aby mě nezabil náhodou. A máma i tebe, hehe. Jak se to tam hezky žblepotá na vrchu tam ty rostliny, že? Je. Aha, tam je nahoře jsou dvě zlaté bedny, tak tam asi chci, ale tady budu mít teďka asi nehezké pořízení. Au. Tohle nebude sranda. No, ty vole. No dobrý, už ta hra aspoň začala zaměřovat to, co potřebuju. Protože ona furt, když nejsem dostatečně blízko u té rostliny, tak zaměřuje to, co si nahoře. A jelikož tady není moc manevrovacího prostoru, tak to je docela jako obtížný. No, to jsem udělal skvěle. Tohle bude zase problém trošku, asi tahle pasáž. Lehni, potvoro. No, teď jsem dostal dva přímé zásahy. Tak sakra, tak já ho zaměřím, dám ať čaruje, a on prostě to sice vyčaruje, ale až potom, co ho netrefím, to je super. Jako tady to zaměřování je fakt peklo, jo? To musím říct, že někdy fakt jako trefí to, co chcete. Obzvlášť, když nemáte jako životy. Docela mě štve, že předtím v některých lokacích se prostě ty žabičky objevily znova. Vy musíte prostě strašně dlouho čekat, než můžete něco jako udělat, protože ono trefit tu rostlinu prostě přímo fakt není jednoduché. Vy musíte zaměřit, ještě chvilku počkat, než si ta hra jako uvědomí, že vlastně teda skutečně jako míříte na něco. Jo, tak tady se asi zaseknem podle mě, protože tady ještě navíc s tím, jaké to má hitboxy ta věc. A navíc, když, jak už jsem říkal v nějakém minulé lokaci, když ta věc, proti které se snažíte bojovat, udělá nějaký pohyb, tak to znamená, že se vlastně ruší to, že jste ji trefili, když jste ji měli zaměřenou, protože v ten moment ona tomu jakoby se vyhne a to je docela problém. Ale zdá se mi, že je jedno, jak moc jako ty kouzla natlakuju, takže aspoň můžu být rychlý, když nic se teda zdá. No, vypadá to, že asi po 15 minutách jsem dokázal tady tuhle pasáž projít. Tady je prostě peklo to, že oni vám sem nedají žádné životy, takže vy začínáte s půlkou životu, když se na to nepřipravíte, a pak už se vám samozřejmě nechce zase to jako restartovat. Takže zaplať pánbu za ty dary, že jsme to prošli. No ještě bych tady potřeboval jednu tuhle rostlinu, to bych si přál strašně moc. Co? Nebude? Doufám, že ne. No. Jsou tady samozřejmě doxies. Ale to není až takové peklo. Těch se dá celkem většinou zbavit. Oni sice na vás dělají nálety. Akorát teda nechápu jako... co by ta hra po mně ještě chtěla, když je všechny pořád trefuju. Tak, tady si asi přeskáčeme. Tady se mi jako chce. Tady to vypadá velmi lákavě totiž. Rovnou dvě zajímavé truhličky. A wizard card! To je jedna kartička. Sacharissa Takwoodová. 1874 to 1966. Jo, dokázala odstraňovat ty, jak se tomu nadává, sakra, akné, jakoby, jsem to dobře pochopil. Tak a co tady? Ještě jedna karta, výborně. Já myslím, že jsem jich ale jako na to, že jsem to ještě úplně nehrotila, takže jsem jich našel fakt jako relativně hodně. Honoria Nutcombová. Honoria Nutcombe.
Jo, založila nějaká organizace čarodějnic. Já si to vždycky, jakoby úplně si to vybavím, jak to bylo česky, ale vůbec si to vždycky nemůžu vzpomenout. Tak, ale teď jako kam lezu? Co vlastně tady potřebuju? Jo, aha, tady tohle svítící. Asi. Au, potvory. Tak, je to všecko moje už. Harry to chudák nepřežil, ale vypadá to, že jsem to stačil pozbírat. Mám to v inventáři? Mám. Tak můžeme domů. Ještě tady byl jeden nějaký průlez, ne? Si tak pamatuju matně, počkej, já se musím zorientovat, tady tohle. Ale tam jsem asi mohl prolézt už předtím, ale kdo ví, kam se dostanem. Ne, dostanem se ještě tady, pro truhličku. Tak to berem. Ještě jedna karta navíc se vždycky hodí. A wizard card! Koho pak jsme to našli? Osvalda Bimiše, bojovníka za práva skřetu. Dobře. Tak, no a tady je ten průles. A můžeme jít zpět. A nevím teď úplně přesně, kudy jsem sem přišel, ale já myslím, že někde odsud, takže... Snad se mi podaří vrátit bez úhony a dostavit se včas na hodinu za panem profesorem Snapem. Tak, a teď už snad se můžeme vypravit teda konečně do sklepení na, doufám, snad i poslední hodinu lektvaru, jako na jednu stranu, protože Snape mě teda dal jako zabrat asi nejvíc za vás ze všech tady. Protože hledání těch surovin teda bylo asi náročnější než většinou ty hodiny jako takové. You have collected all the required ingredients for the antidote to common poisons. The antidote to common poisons is in the large cauldron over there. You can fill your potion vial when required. Quidditch against Slytherin today? Good luck, Potter. Then again, now that you've proven yourself against a troll, a little game of Quidditch should be easy work for you. Even if it is against my boys. Že on by nás měl čekat ještě souboj ve Fanfrpálu, ale já si myslím, že si Fanfrpál necháme až na příští díl, protože tohle bylo přeci jenom už docela dlouhé, si myslím, tady tahle epizodka. Doufám, že se vám ale i tak líbila a že se příště společně se mnou půjdete podívat na zápas Fanfrpálu. Já si mezi tím hru ještě tady uložím, aby mi samozřejmě nic nechybělo a nestalo se mi náhodou do příště, že mi něco bude chybět prostě a nebudu mít uloženo, ale teď by to neměl být problém. A já už se s vámi tady teď přímo ve sklepení rozloučím, můžeme se podívat, že vlastně musíme se vypravit pak na stadion. A teď už to asi pro mě bude ode mě všechno a já doufám, že se uvidíme i u příštího videa z tohoto herního světa, nebo prostě ze světa Harryho Potter.